vybrat dárek přítelkyni, to je přece brnkačka. Text té písničky se vlastně psal úplně sám. Já jsem se zeptal svých kamarádek na to, co dostali od svých přítelů. Říkali mi, že dostali 5kg Primalexu, potahy na sedadla do auta. A přišli jsme na to, že spousta našich kolegyň pod stromečkem najde dárky, které tam úplně neočekávají. A vedle toho jejich manžele se každý rok trápí s tím, co by manželkám dali, aby udělali šťastnými. Hlavní hrdačky jsou tři holky. Beru to jako velkou výhodu v tom, že se s nima daleko víc možná jakožto žena rozumím. Je mi to téma blízký, protože je to prostě nakupování holky, dárky, Vánoce, takže to mě to asi baví.